Zdraví vás Mulder u dalšího pokračování Far Cry 5. Pokračujeme přesně tam, kde jsme skončili, v baráku našeho dalšího společníka, kterému jsme samozřejmě pomohli získat zpátky jeho letadlo. A on je teď taková naše malá podpora. Oh, k sakru, co se to děje? Sakra, náboje s blažeností, to se mi nelíbí. Každopádně nezapomeňte hodit palec nahoru, vpravo dole. Vpravo dole. Dát odběr mému kanálu. Vedle odběru kliknout na zvoneček, abyste nepřišli o žádná moje nová videa. A dole v popisku pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde je veškeré info o natáčení. Oh, damn it. Já nemám náboje. A tak je tam odkaz na stream. Jo, tak to jsme zařvali docela brzo. What the fuck? Tohle není vůbec, ale vůbec dobré. No jo, já mám fakt jenom malinkatej zásobníček a tím to hasne. Každopádně pokusíme se odsaď zdrhnout. Tady máme nějakou asi misi s letadlem. Ale ještě tady máme jednoho společníka, kterýmu můžeme pomoct, a to je tady Grace. Takže si označíme tohleto místo. Pokusím se štípnout nějakou tu káru. Jo, patrola přichází, ale já už tam nejsu. Sorry, kluci. Nazdar, fešáku, potřebuju tvou káru. Jakože bys vysmach? Yeah. No, tak tohle je blbý. Tohle je hodně blbý. Co to je? Střílejte po něm blažeností. A k sakru. Tohle vůbec není dobrý. Tohle se mi nelíbí. For us to judge. Deliver them onto the waters. The cleansing begins tonight. Onto Eden. Not this one. Tenhle ne. This one's not clean. Cleansing, John. No, Joseph. You have to love them, John. Do not let your sin prevent that. Bring that one to me. Oh, k sakru. Oh, to ne. On je pozná. On je 100% pozná. No jo. A je to v háji. Despite all that you have done, you are not beyond salvation. You're not here by accident or by chance. You are here by the grace of God. You've been given a gift. Now it remains to be seen whether you choose to embrace it or to cast it aside. This one shall reach the atonement.
or the gates of Eden shall be shut to you, John. Yes, Joseph. Oh. You will confess every sin you've ever committed, no matter how petty, no matter how small. I will pull from you. Then we'll see if you're worthy of atonement. Damn it. If we just confess. If we confess right away, we'll be okay, right? No. You'll make it worse. Why? Because confession without pain isn't confession. You scream out your sin, and you'll wear it on your flesh before John peels it off you. It's a beautiful thing. Fucking Peggy's. Oh. Tak tohle mají luxusně udělaný, fakt ta Far Cry 5, wow. No mercy. My God. Stay with me. Didn't go through all this trouble just to lose you now. Očistá příběhová mise, nádhera. Tak jo. Máme to tamhle zajistit, ale jo, počka, to je pravděpodobně náš spojenec. Oh, sakru. Že průšvih je, že já nemám dost nábojů. Tak jo, pokusíme se tam nějako dostat z boku. Malinko je překvapit. Tak, tamhle toho potřebuju dorazit. Oh, tady je brokárnička, nádhera. Ale já už mám konečně nějaké ty náboje do svý pušky. Sakru, mám nějaký lékárny? Nemám. To je blbý, to je blbý, to je blbý. Dělej, ať už se healnou, healni se, to je ono. Tady je nějaký fešák další. Trošku polechtáme naším kulometem. No já si myslím, že už je to zajištěný tady, ne? A nebo tady je furt ještě ten sniper nahoře, jo? On je tady ten sniper, že jo? Čeká, tam se dostaneme. Pěkně tady po schodech. Kuk! Liquidation. Tak se mi to líbí. To je vončo. Oh, tady si můžeme vzít trošku jinačí kanón. Automatická bouchajda, to je krásný, ale ne, musím odmítnout, přece jenom. Radši budu preferovat nějaký ten samopálek. To je mrtvol. Máme si promluvit s otcem Jeromem, který to teda koupil a válí se tady.
Tak pojď, oživíme tě, frajere, ty jsi mi taky teď pomoh. I knew it meant trouble when we couldn't reach you. I'm glad the Lord pointed me in the right direction. We got you back, but there's still others that need our help. Cult's moving the rest of the prisoners up the road. They got Merle too. Time's wasting. Grab what you can and go save them. I'll call in some of our people. We're gonna need them if we're gonna pull this off. Dobrá, máme najít Merleho. Oh, sakru. Vybavte se nějakou novou zbraní v kterémkoliv novém obchodě. To je pěkný. Já si teda akorát označím tenhle ten záchytný bodík, protože Greyshold bude muset počkat, než to dokončíme tady. Hou, hou, co je tohle, jo, to jsou posily, málem mě přejeli, frajeři. Tak, tebe osvobodíme. Dostáváme za to 50 bodů odboje. Tamhle je škaredej nápis, yes. Třeba budeme mít možnost ho nějakým způsobem časem zničit, uvidíme. Co to len to můžeme jen tak jako přelíst? Jo, můžem, super. Tohle jsou spojenci. O, pítle. To smrdí nějakým mortarem tohle. A vůbec se mi to nelíbí. Tak jo. Vlezem tady do jeskyně. O lalala, schováme se pod most. Setrl uhasit oheň. Tak, pojď, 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 pojď. A hop. No neříkej mi, že dostřelí s tím mortarem přímo pode mě. To si myslím, že asi ne. Tak, tenhle tento koupil docela slušně. Ty kráso, vážně. Cápek je dole, tady mám ještě jednoho. Nádhera, nádhera. Tak pojďte, kluci. Takže máme přežít do té doby, než bude extrakce. To jsou 2 minuty. To je dlouhá doba. To je moc dlouhá doba. Co kdyby jsme zkusili ten mortár alias minomet? To je vončo. To je vončo, pojď, jdeme nahoru, baby. Tady jsou frajeři. Pápa. Tady zkusíme. Ok, sakru, aha, oni jsou za mnou. Tak jo, no. Ty pěkně sejmul baseballovou pálkou, to je trochu průšvih. Ne, tak s mortar, co mám furt s tím mortarem, k sakru. S minometem si budeme hrát jindy. No, takže opět tady máme extrakci. Konečně lékárnička, to se mi líbí. A i když jako já bych si rád pohrál s něma. Oni jsou tady všude kolem. Oni dokud ke mně nedoběhnou, tak je to v pohodě. Ou, sakru, střílím sám na sebe. To je blbý. Zářivý frajere, to je ono. Tady už slyším taky nějaký hlasy. No to víš, že jo, lehni. Tamhle je taky nějaký opičák. Naštěstí to tady máme docela přesný všecko.
Tak já nevím, tak já ten mortar asi fakt... Mortar kudla minomet budu používat dál. Jo, chlapci jsou tady nějací. Už mě zkoušej obíhat i zleva, což se mi nelíbí. Wow. Ještě nějaký tady je? Já ti dám, že mě tady budeš skopávat neřáde. Lalalala, tohle jsem... Oh, to bolelo. Lékárna. Sindl jeden. Pojď, oživíme tě. Vstávej. Extrakce je tady. Pobereme, co jenom jde. A co teď jako? Jo, máme si dostat k vrtulníku, tak jdem. Šup, frajere, nezdržuj se. Pojď, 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 pojď. Ještě nemáme vyhráno. Klidně nás můžou ještě furt sestřelit, což... Čahu se bojím docela. Žádný společník není přiřazený pod Gčko. Co to je za bordel? Locked up in a shithole? Get out of here! Those fuck. No, nebylo mi moudré sejmout pilota. Momentálně teď konc. Super, takže očista byla splněna. Můžu s tebou pokecat? Tak co už ses vykecal? No, evidentně s ním nemám. Nemám si s ním co říct. Jo, to je pravda. Já myslím, že teď už se vykecal, takže... Ne, nic takového. Oh, enemácký vrtulník, to jako vážně. Jo. To je tak, když sejmete pilota. Pak je to o to větší sranda. Tak. Já si teda konečně označím to místo té Grace a půjdeme jí teda pomoct. Jen se potřebuji dostat někam na normální silnici. Což se mi zatím opravdu nedaří. No, ale někde tady máme... Někde tady máme bunkr. Nebo něco, co bychom mohli pěkně vyrabovat. No, heleme se, rozkazy k žatvě. To je blbý. Ale je tady hodně nábojů, to mě docela těší. Těch mám nedostatek. O, k sakru. Tady se někdo bránil, ale neubránil. Tamhle dole něco je, ale musím jenom najít... Musím jenom najít ten vstup. Freedom from sin will come
Ten bude pravděpodobně asi za barákem. Ne, tady. Jo, mě to tady ukazuje k sakru. Prepperský vzkaz Heavy, sektářský bastardi, do mého bunkru se nikdy nedostanete, je nedobytný, sám jsem ho postavil, ale i kdyby se vám to povedlo, už se nikdy nedostanete ven. Jelikož už máme páčení zámků, tak to můžeme krásně využít. Dobrá. Zamčeno, vyžaduje elektřinu. Co těm idiotům bla bla bla. Jo, takže musíme prostě jít dál. Doufám, že tady na mě nebude čekat nějaký překvápko. Nějaký lekanec, bafanec a buchví co ještě. Ta elektřina by se mi celkem šikla, protože... Jo, je tady tma jak v pytli. No nevím, no, generátor by měl být... By měl jako naskočit. Oh, k sakru. Tohle je docela průšvih. Aha, ono to tady chrčí vždycky jenom po chvilce. Odbytle, tohle není vůbec dobrý. Pojď, pojď, pojď. Já myslím, že utečem, že to půjde. Jo, tady už valí voda. Oh, to je pořádný balík peněz. To je ono. Pojď, per to do mě. A co to je za bouchačku? Jo, to je nějaká ta automatka. K sakru. Ne, tu fakt nechci teď konc. No a co tady je dál? Fakt je tady hromada, ale hromada výzbroje. Lékařský časopis talenty. Aha. Jo, tyhle časopisy talenty, to je fajn, to máte v podstatě talenty zdarma. Za každý časák jeden bod talentovej, což je podle mě dost super. A já se schválně ještě podívám do talentových bodů, jestli už si nemůžeme odemčít jeden takový skvělý talent, díky kterýmu budeme moct nosit více zbraní. Létající oblek vážně nechci, já teď nevím, kde on je. Mistrovství těžké zbraně. Mnohem rychleji vyrábět. Množství předmětů v inventáři. Vak na munici. Přídavné pouzdro na zbraně. Ano, to je ono. To je přesně to, co chci. Za 8 bodů. A momentálně... Momentálně nemůžu nic. No, co se dá dělat? Tak, pokusíme se odsaď vypadnout. A i když teď jsem se možná malinko zamotal, takže... Nevím, kudy ven. Jo, vlastně tady má? Jo. Super. Konečně trochu normální světlo. Ta baterka je docela... potravná, alespoň malinko. No, spíš docela dost. Docela to jako řeže do očí, mohli to trošku jako utlumit. Méďa, Méďa, jo. Sorry, Méďo. Jo, on ještě žije. Tak fajn, kůže z černého medvěda, to beru. Sice mě to stálo nějaký ty náboje, ale... Když budem chtít, tak si je zeženem zase.
nákladáček na zničení, nezájem. Dutch končí. To je friend nebo ne? Měl by být. Nějak by už po mně začal střílet. No a čtyřkolka není nic moc dopravní prostředek, popravdě. Je to docela bída. Tak, Freda jsme sejmuli. Padesát bodíků, vždycky se to hodí. No a my už se konečně blížíme k tomu místu, ke kterému se blížit opravdu máme. A to jest... kostel. Sakra, ten už je ale tady. Ajaj, tohle není dobrý. Zdá se, že frajeři už tady docela jako kempí a čekají. Pojď. Oh. Co pak to tady máme? Tak co kluci, jdete? Jo, už jdou. Jen se ukáž, dostaneš pěkně tečku do hlavinky. Kuk! To by byl první zmetek. No možná bych se tady mohl porozhlídnout. Oh, ten tam má nějaký těžký kulas, to se mi vůbec nelíbí. Křivej, to je děs. Zkusím toho typka s tím kulometem, ale... ty, kde je? Jo, on už je dead? Tak to jo. Máme nějakou tu lékárničku, tak doufám, že o ní hnedka nepřijdu. Super je, že mám hnedka docela dost nábojů. Stačí zabít pár enemáků a je to celkem v pohodě. Tak. Takže oni jsou nahoře ve věži, říkáš, jo, děvče. OK. Ale já se tady chci právě ještě malinko porozhlídnout. Omluva bohu. Ne, dík. Tak. Ale jak se dostat, jak se vlastně dostat teďka nahoru? Já tě slyším, tady máme žebřík, paráda. A teďka už to bude docela v pohodě. Super, lékárnička, ale no, zdraví už máme naplno, takže mě to teďka moc jako neto. Name's Grace. Tak, jmenuji se Grace. Life miserable for the cult. You got good timing. See those graves down there? A couple war heroes buried here. My pops was one of them. The piggies are trying to defile them. They're trying to erase our history, demoralize us, get us to break so we'll roll over. Not on my fucking watch. Ain't nobody gonna touch my pops' grave while I'm still breathing. I'm a good shot, but I need someone to watch my back. They'll be here any second. Oh yeah, takže máme bránit tři prostředí. Umí dobře střílet. No, to je krásný. OK. Jaha,
oni se to frajeři snaží rozbít, tak to pak jo. No a v tom případě asi půjdu dolů. Au, to trochu bolelo. Jsem možná udělal ptákovinu, když mám kevlarovou vestu. Že jsem teďka... Že mám nějaký to poškozeníčko. To je NMA? Jo, asi jo. Východní mauzolem pod útokem, oh sakru. Tímhle jeden. Jak to tam drtil tou pálkou. Sej mi toho snajpera. Žádný památníky drtit nebudete. Jakože by šéfová trošku mákla s tím s tou snajperkou, nic moc teda. Víc jich jde z jeho východu. To mělo být asi tamhle, že jo? Och, sakru, těžkouděnec. Těžko oděnec, to je průšvih. Já se potřebuji teď zbavit tohle malýho. Jo, to byl plamenometčík, no ale i tak, prostě těžko oděnec. Tohle je odhalí úplně spolehlivě. A už jenom jeden. Nikam neutečeš, neřáde. Ó, do pytle, tady mám ještě jednoho. Já doufám, že to tady nezničil. Jsem na něj úplně zapomněl. Máme si promluvit s Grace. Tak teda dobrá. Jo, a ona už je teda dole. Přímo v tom kostele. If we stick together, look out for one another, cult will never break us. I ain't about to get all sappy and shit, but if you ever need help, give me a call. I got your back. K sakru, tamhle jde úplně konvoj nějaký velikánský. No a co to je za konvoj toto? Ozbrojený konvoj údolí, zničte Johnovy nákladňáky na západě. John vyslal ozbrojená nákladní vozidla, která mají potrestat odboj. To bych chtělo právě raketomet, no. Jako je to krásný, ale tohle prostě nedám. No nic. Půjdeme za Grace. Jo, to není Grace, to je zase nějaká šéfová tady, která mi řekne, že někde někdo je. No jasně, že jo. Now the cult has my squad. There's too many of them for me to deal with. Save them from the cult, then get them to a weapons cache I stashed across the river. Exodus, vedlejší mise. A co pak to máme tady? Přístav. OK, cesta do přístavu. Jo, tady je ten Exodus. Super. Barbudovic Stodola. Teda Bradburyovic. Už se nám ta oblast pěkně odkrývá. Není to úplně značka ideál. Ale jde to. Všude, kde máme tyhle ty kosoštverce, tak to je nějaký úkol. Na ten konvoj ozbrojený, nevím, na ten si moc netroufám. Leda, že bych měl RPG. Pak OK.
Ale na tu farmu bych si tady zašel, protože ta je blízko. Ta je opravdu hodně blízko. A měl bych tady záchytný bod přímo k tomu kostelu. Jo, což si myslím, že je právě docela super. No a tady už došlo k nějakému boji. O, k sakru, dámy a pánové. Tohle prostě chcete hrát. Tohle vážně chcete hrát. Jako z toho, z té duny je vyždímali docela do... Tohle mě mohlo aj docela zabít, popravdě. Kdybych běžel blíž k tomu autu. No, už tady slyším nějaký řev. Jo, a tady je zase plamenometčík, což je blbý. Takže já jsem tu borku asi nestihl osvobodit, což je blbý. Sorry, šéfová. Nedá se svítit. Dáme tedy v obchod. A zkusíme prodat nějakou tu kořist. 515. Páni, už máme docela dost, popravdě. Můžeme si třeba něco koupit? Já teda popravdě nevím, k čemu mi to bude, když si pořídím nějaký takový auto. Ale když bych mohl jezdit víceméně v tomhletom, tak jenom přesedlám ke kulometu a můžu je rozstřílet. Což si myslím, že je asi docela dobrý. Stojí to teda 7200. Což teda jaksi ujde. Předměty, jo, můžeme si koupit 3 lékařské balíčky, anebo samozřejmě zbroj za 2 kila. To by se mohli koupit. Jo, tu už máme. Granáty, všecko nože máme a tohle je nám ještě nepřístupné. Tak jo. A přizpůsobit si je. To je krásný, že já bych si docela rád přizpůsobil svý zbraně. Pokud je nějaká možnost. Samozřejmě chci automat. No a co kdybych si přece jen koupil nějakou káru? Nevím, to je takový moc America style. Tahle mě docela oslovila. Prestižní. To je doporučený, pak jsou tady samozřejmě normální vozidla. Nějaké pěkné Camaro. Ne? Ne? Tak ne. No, mají tady docela zajímavý káry, popravdě, ale... Každá kára něco stojí, nějaký ten peníz. Čtyřkolky na ty se ani dívat nebudu. A nevím teda popravdě, k čemu bych si kupoval tahače. Třeba budou pak na nějaký mise dobrý. Já to ještě možná nechám tak jako být. A podívám se, co tady máme dále. No, máme tady samozřejmě hromadu misí, jako je jich tady fakt dost. Mohli bychom teda ještě udělat ten exodus, když už jsme tady. To by nemělo být tak složitý. A nemělo by to být kdo ví jak daleko. K sakru, vrtulník, to se mi vůbec nelíbí. To se právě potřebuju schovat. Aspoň se trošičku podíváme tady po krajince. Já jsem ho nesejmul? Sejmul jsem ho, hele, super. Kůže z alfa jelena, jo, tak tady jsou ještě alfa jeleni. Do pytle, tady byl nějaký medvěd. Jo, já začnu přebíjet, paráda. Kůže z černého medvěda. To je fajn, ale ta střelba mě možná trošičku teď prozradila. Dokonce máme udělené 2 talentové body.
Pravděpodobně jsem ulovil dost černých medvědů. K sakru, další neřád, jo. Zachraňte rukojmí, 0 ze 3, no, to je blbý. Když na mě útočí tíhle medvědi, tak je to docela průser. No, tak se tady malinko porozhlídneme. Nikde nikdo. Jo, tady jsou rukojmí. Aha, oni jako slyšeli střelbu. Tak se teďka snaží chodit tady po okolí. Tady je jenom jeden cápek. Tomu se mi nechce věřit. No ale máme tady grappling hook, což je fajn. Tak ho alespoň testneme konečně. Jo, a funguje stejně jak v předešlých dílech. Přitahujete se a pouštíte se myší, C-čkem odpojujete, to nechali úplně stejně. Nazdar, fešáku. Tak. Ou. Tak jo, fešáka jsme zabili likvidací. Hehehe, to je ončo. Tebe taky osvobodím. A ještě tady máme dalšího frajera na osvobození. No, teďka mi tady nějaký lovecký časopis odkryl lokaci na nějakýho toho divočáka. Což samozřejmě beru. Hořčice, lupina. Super. A máme doprovodit odboj? Ale kam ho máme doprovodit? Jo, ono nám to asi ukazuje, kam máme doprovodit odboj. Sem konc, jo? Tak really? No, tak asi jo. Ale je tady varování, že tady je území medvědů. No ale přece jenom jsme čtyři, takže nějací medvědi už by neměli představovat žádnou hrozbu. Tak jo, máme tady docela dost opičáků. Tak pojď. Mně se neschováš. Dobrá, první skvada, která nás napadla. Jo, sakra, varování, přibližte se. Jo, však jsem přiblíženej. Ale vy byste měli jít ke mně. Dělej, pojď. Aha, my se musíme dostat sem na druhou stranu, no tak to je docela průšvih. A co kdybyste nastoupili sem? Vlezete za mnou? Ty brďo, oni tam vlezou normálně, tak to je dobrý masakr. Zkusíme se tam teda dostat po vodě, pokud to bude možný. O. Aspoň trošičku. Tak, pojďte kluci, jdeme. Uděláme mašinku. Jo, jak jinak. Proč mě vůbec nepřekvapuje, že tady bude medvěd? On jak začne zdrhat, tak už má málo života. O, alfa samec černého medvěda, no nekecej. Aha, varování, příliš se vzdalujeme. Tak makejte, hoši, co se tam jako flákáte vzadu? Už tady máte pěkně Ashus s nějakou tou baštou. No, Exodus máme splněný. I've saved people from John's confessions. What he does to people is ugly. The Laurels called in and told us their bunker had been compromised. Water damage. They've abandoned it, but told us that if we can get to it, we're welcome to anything we find down there.
Jo, takže je dobrý s nima občas promluvit, protože oni vám můžou dát tipy na dobrý místa. Jo, otázka je, kde se nachází ten bunkr, že jo? Jestli on mě k němu jako zavede. Já teda ještě s ním půjdu. Bylo by to docela fajn. No ale jako ta příroda je naprosto luxusní. Naprosto luxusní. Tak co, kde pak je ten bunker, frajere? Už jsme u něj? No vzhledem k tomu, že říkal, že je zatopený, tak musí být někde u hladiny, ale... Must be a reason John almost drowns people in the baptisms. It's a power play, but there's more to it. Come on, get it together. If I ever get a chance to put a Peggy's head underwater, to myslím není dobrý nápad. To nevím, o kterým bunkru asi chlapci mluví. Jo, ale pravděpodobně to bude tady tahle preperská skrýž, jasný. Já to mám označený na mapě, takže víceméně nemusím následovat, oni tam asi doběhnou. Já bych zbytečně běžel s něma, já si můžu portnout. Tak jo, dámy a pánové, to bude pro dnešní díl všecko. Tímto se s vámi loučíme u dalšího pokračování Far Cry 5, se budu těšit. Čau.